Keď nahrávam. Rejže, rejže. Aj mi beží času toho, jako předtím. Nevím, vole, jestli to zase o 15 minut spoždění, tak ty vole, budu na další zápas muset, vole, pustit to nahrávání o 4 hodiny dřív, vole, asi. Tak pojme, Žilina. Ty vole, u Marta je střelec, ty vole. Ale když to bude, jo. No. To nečet? Ne. Vem jenom, že nastoupil. Vyrovnával na 1-1 palicí. To je nejmenší člověk na hřiště určitě. Jaký by to byl problém, kdyby tě tam napsal, ty vole, tak to dělá za... Není vůbec problém, ty vole. Jo, ty vole, to je fakt... Volal jsem mu před čtvrtou ještě, takže byl čas, ne? Já nevím, jak to mám dělat. Ale... Ne, já nevím, jak to mám dělat. Tak ale napíš věc lidí, ne, ty vole. Nevím, kolik hodin předtím to musí být zápis. Dobře, tak jako... Tak dá se mít, jo. Tam ještě jako vydá hodíš, jako... Když tam máš místo, že jo, tak tam můžeš někoho přihodit, mi řekneš, že to nejde. Asi mi to šlo. Takže víš, jak oni napíšou sestavu, ale třeba nikdo nepřijde, no, když se nepřijde. Vyšlo to někdo pustil, co on asi vyšel. Jde to, ale nejde to. Už to bliká, dobrý. Nikdo nemává, nikdo nepuští, ale je to možno. Tam ještě zahlásí do konce. No jo, ty vole, ještě se nevíjej, vole. Počkej, tak papaj měl kabu, on ji prodal Kubovi a papaj si koupil novou, tu bílou. Kuba, no a on to vlastně říkal, no, ale taková ta zelená byla papajka. No tak už tam hospodě vlastně. Ty jsi měl na ušej. Ne, kranši. Já o ní nebudu. A už
dva? Škoda. No čurda, ty vole, nic moc, ty vole, tady to vápno. Máš tu nějaký vankatý, kurva. Tam byly krtince asi, vole, nebo co, vole. Co jste přijeli, vole? Nevím. Pískej, ne? Máš tady kameru, to je faul, ty vole! Pojď, pojď se pát na záznam, ty vole, budeš tady hubno, vole. Pískáš, vole, za půl hodiny. Pojď,
hlavou a levým okem. Ahoj. Ahoj, ahoj, jo. Ahoj. Děčí, myslím. Myslím si, že ještě hraje. No, hraje asi hokej jako dlouho. Já ho znám, jako já ho neznám bůh jak dlouho, já ho znám z motorek, takže se známe třeba dva roky. Koník tohle pouští, ty vole. On tohle pustí. Tohle bylo, ty vole, kdyby to bylo trošku líp trknul, tak to byl gol. Zavěra krátko, piju, vole. Je to lepší, ta stupeň. Jakým filtrem? Nebude tím. Proč by tě to filtr být nemůže? Pojďte, pojďte! Já jsem teda právě dal nový filtr a od té doby to měl hádat. Kenny, goly! Pěkný! Vážný balón! No! Vole, to je škoda! Škoda, všem už jde jít do toho! Pojď tady nahoru za mnou. Jo. Pojď. A proč ne? A nebo tudy mám můžeš, tady nikdo není.
Pojď sem za mnou, prosím tě. Co děláš? Jsi si stydí, ne? Hej, a ty, jako někdo tě bouchal, nebo co? Nebo sám, sám to začalo být? A určitě to neteče. Pojď sem nahoru, pojď tady u mě to pojď. Co? Já nevím, co dělám. Jo, bílej. Co? Basketi, jo? Randy! Basketi, jo? Pojď, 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 debil! Vole! Nebude. Nebude tak rychle. No, natáčím keci tady okolo. On je tak rychle, kdo by nás tam ještě nebyl. Ruka, to nevidíš? Je dost. Ukaž to, ukaž mi tu fotku. Co? Ukradeš mu na srdce. Randy, kde je Filip? Ukáže. Nevím, co to myslí. Já to teda vidím úplný. Na čem to má být? Ty píš, no a ty zázor jako kubram budu. Ty vole, poraž to, ty běž dál. Kecej. Jsem viděl dánštinu. Já tam teď každý studiu. Jo, ano. Jo. Já nevím, vole. Já jsem se tady věděl, vole, kam tohle to. A my, vole, to je štěl na servis. A informace. Kdyby se podávalo jako to. To mě neposílej asi, to je vole. Oli! Pojď sem! Společné, taky musím. Oli! Byl jako svině. Vypadni ven, vůbec tam nele, slyšel jsi mě? No ty vole, piču, Kuba, dobře hele. Mu to nafackovalo, vej ty vole. Oli, to nemáš to dělat. Byl no, to tam byl metr, vole. Tak bych řekl, já objedná se to přes okýnko, a neleta. Tak tam mám mít místo. Ty dobré, mám pakáci, ty vole. Ty vole, tomu to nalil a... Big boy! Mu to nalil, mám to přihrál, vole. Je přiblblej gol, ty vole. Jo, ty vole, jsi. To je blblej gol, ty vole. Krásně se vyklil tam. Vlast mu let. Tam je, vič. Tam nikdo není, vič. Tam nikdo není, vič. Zajímavý. Dík. Oli, běžte, běžte si hrát. Jo, Peťa. Brej. Jo, Peťa. Mohl si tu piču rozkouš. Co jsi dělal? Ne, Ráďo. Mohl si tu piču rozkouš. Proč? Není čas, ale tyhle věci. Vypadal jiný. Je, ale jak je on jedná. Proč je tam, tam, tut. Jasně. Vidíš, tam nějaký děti nalezli. Co Martin, ne? Já můj objednávat, ale nemá čas Martin, tak to nejde. Byl! Oba dva, lo. Měl dát komu, tak tam mu Vojtovi to měl dát. Vojtovi, ten tam měl dát spozadí.
Čili to... Čurda? To se mu stalo? A píšeš to, nejezdí do města Čurda. Víš tady tak, víš tam měl. To už moc ne asi, vole, po tom, co jsme tam vyváděli v tom Ústí, vole. A víš kterým tágem jste jeli? Nevím, vole. Lajken říkal, že zkusí se hned číslo na toho taktikáře. Kolik jsi měl, když jsi jel tam, to víš? Asi 12. Tak jestli těch 12 padlo kůvám, tak furt lepší než nějakým cigárům? No tak určitě. A určitě nebylo cigárům, to mi muselo vypadnout, vole. V tom taxiku nebo někde, vole. Tak jsi musel platit taxík, ne? Jsem platil, vole, tak já měl prachy ještě v kause, vole, a to měl všude, ty vole, to bylo. Ty jsi měl tu kabelku, toho, že jsi měl tu kabelku? Nevím, protože jsem asi debil, ne, už žalej. Tu jsem přivez, no, kam ještě jsem nestratil klíče, vole. A teď to bude vidět tu světa. Míříka, že jsi ztratil to. Míříka svěřila klíče od toho bytu nahoře, jak jsme si tam přenosili Versailles z Baumaxu, ne, ty vole, kdybych ztratil ty klíče, to by mi mrdlo, vole. Kartička, jo? Kdo jí dostal, ty vole, teď kecám, ty vole. Pojď sem. Randy. Daniel. Danieli. Pojď sem. Víš, se mnou? Jo. Ale běžte někdo tam, vole. Zavolám na tebe, ano. Čurat. Když se dává pitě, kde? To už je moc! Jány už si to bere, vole, to je jasné, ne, vole. Ale Jány jde Jánu, nebo ne? Kterou jsou barom. Málo má docela techniku, víš co, to umí umístit, no. Co? A pojďme, záběr na Jánu. Ježiš, jsou takový ty náhodáčky, koky a voda. Jednou za rok se to povedlo. Ano? Jo, tak jste na pečo, děkuju. Mama! Foxy mě taky ne. Byl jsi na tom výpichu, jo? Jo. Myslím, že jdeš nahoru na výpich, asi na dole, jo? Nahoře, vole. Na německý, ale ty vole. A co jsi dělal, vole, jako... Za barem, točil jsem pivo, tak, vole. Dělej ho! No, škoda, škoda. To bylo divočina, ty vole. Hlasenejší, pojďte, kdo přijde! Na lestraně! A to mi říkala Natálka, večer se stav pro dýška. A jo.
koukám, ty víš, jak budu vypadat po tom fotbale, ty vole. Pre mě jedno, jakým přijde stavu, ty vole. A mě se stav říká, o, tak to jsou zvolení, to jsem jasný, vole. Auty, auty byly. Házíme, pojďte, pojďte. Tak jako on tam přes ty obědy byl dobrý firmol, ty vole. Mám rdí německé, ty vole. To je, ty vole. To jsou fakt psychoušové, ty vole. Jsem to tam nestíhal až pultovat, ty koli a tady to, ty vole. A zase jsem se po 100 letech, víš co, sundal z monterek a byl jsem vyladěnej, ty vole. Na voně ne, jako vykoupané, jo. Ty vole, tak to jsem tam měl přitapit. Bys dostal podmíráka jak svině, vole. Aby se zapadne, víš, vole. Aby byly výška, víš. Nechlastejte u toho grilu do prdele, ty vole. To bude jako střízlivej, ty vole, taky. Tak pojď. Ty vole, ty vole, nikdo není. Nikdo máš? Ty vole. Dobře chrůďa, ty vole. Ty vole! Ucel! Dobrá, dobrá. Už to lítá, ty vole. Ty jsem dneska rozmátil půl litr, vole. To jsem slyšel z kuchyně Frantu. Dobře, čurda. Já neče. To jsem byl zabarat. Teď to mám, ne, ty vole. To tady na mě řvete, kurva. Má záběr, ty vole. Mám rozhodčího za ním ještě pár metrů, to takhle vidí. Ty takhle vidí. Musíš, ale můžeš.
trošku. Nemáš, vole. Ale to nebyl sám, to udělat, to není náhodou. Já mám cítit na zádech, upadne, ty vole, tu pískne. No. No, už tam bude. Taky nevíš, co by, vej? Tak malinovku anebo pantu? Škoda, Jany. Škoda, škoda, lepší. To boj, to není zakončení, tady to. Vyhoď ty vole. Ty máš koho, vole? To... Vojta, to je volný hráč. Ty máš, vole, pojď, pojď těmu. Ale za něj. To je libero, vole, no. Ty chceme tu od něj, vole. Pau! Jak může být hnusný pivo, vole, už mám třetí, ty vole. No, tady takhle ti to potom podám. Hodně to máš, že jo? Máme, pojďte, pojďte! Jdeš k tomu, ty vole, hraj! Jo, dobrý, dobrý. Za Dandou. Za tady. Ty za Dandou? Tady je, hele. Aj, lepší. To tam může být Filipka. Ne, to je tvoje Filipka. No, zapomeň. Lubím chuť, to si čo, tu máš ten malňovku. Ale jak to málo? No, zkoušej to. Ale nemýšlej furt. Ale zase za každou cenu to zkoušet, ale bude to furt zkoušený, ale kolikrát vole už pak. Ono je lepší vystřelit, než to zamrzat, vole. Sej mrkáš ty vždycky. Abych mu jim nebouchal do stolu, ne, tak musím dál, vole. Dando! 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 Chvíle pomalu. No, ale Mirku! Máš to bojíš, tak ty pojď. Tohle tam není žádná souhra. Dobře, dobře, pojďte, pojďte! Pomož si, tady, pojďte! Mazejte mu ti dveří. Filipe, mazejte. Pojď, Jany! Prosím, že tím mluvíte, ale počínáme. Značí, že bude běžet, pak se zastaví. No, aspoň to máme, aspoň daleko to bylo. Nemáme to tupo kolik. No jasně, ale že jako neutočili, víš. Zorku, pejda. Pauli, ale ty vole! Daj, ty jsi nebylo, ty vole! Kdo jak vole vyskočil, vole? Ty už ty učekáš, kurva, souváš tím balonem. Králičku, pojď taky, ty vole. A častý to tam ukazuje. To už je, ale vole, to prdele dva na kůl. 35. A jak jsem to zapnul chvíli předtím, takže 33 a jdeme tomu 34. 32. No,
Jsi to taky pustil, jako by o chvilku pozdějiš, no. Že... No to bylo prodlení. Ty jo, a jo, no, no, ty vole, jej ránu. Ty vole, pojďme, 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 já už tam viděl. Čelem, ty vole, tak, znamené boky. No, proti Golmanovi pěstí to není moc úplně. Má to úplně hezké, jako, no? Pojďte, hele! Když je fotbal, tak se na zahradě nic nedělá. Vyjdu frky, kom! Ty vole, to mohl mít koník, kdyby tam skočil s kluzem. Kesá, ty vole. Co řídíš? Opravdu dneska na semaforech. Asi ještě jedna antibiotika. Ale má antibiotiku za mě. Ne? Jo, na řídí, kdo zpítá. Je ono. Ale to, že tam je táta, ty byl na druhé straně ve skvěle, to je jiný, ne? To je vám zítrky, ty vole. Nebo jo, proto já teda šlo. Co to jo, se přeci jo, jo, tam už asi máme. Oli! Tomu zábradlí. Za zábradlí. Daniel! Dělej! Je to dobrá! Škoda!
Nejlepší šance. Dobrý balonek, Vojto! Dobře! Já jsem tam neviděl Kenny, ale jsem si říkal, Vojto, ty jsi... Já jsem takhle říkal, jsem tam dloubnul, zase jak mám krštu, ale Kenny, vole. Krásně to dělal. To byl dobrý míček. Neviděl Kenny, ale neviděl, že tam je. Tam nabíhá vždycky Kenny, oni jsou vědí. Tak já teda vůbec nespozoroval, že tam asi ty vole, tak to je úplně dokrát. Ne, tak a jdem, jdem, pojďte, pojďte! Boj, za chvíli bude poločas, no to bude čas chvíli si dát. Pojď! Nemůžeš, to zajdu, vole! Bylo to jedno. Asi dám ještě asi tak 8 potom, jako v klidu. Rád, ale pojďte! No ten tam byl hodně v tom offside, no to bylo, tam on vůbec jako na to nereagoval. Pojď Jany, pojď! Nebyl! Oh, ty vole, no možná bych se i hádal. Ale no, bylo moc. Ty vole, do toho vole. Zapadnu ne, ty vole, do toho. Ty jsi přešel? Ne? Se Ne. Za tebou. No, dobře. Pojď, Frigo! Frigo! Ale ne, ty vole. Pojď, Frigo! Ty vole, no, ty vole. Kdyby tam byl Kuba, vole. Ne, hej, kecej! Správce musíš. Ale bej tam Kubajs, ty vole, tak to by měl ten gol, mám problém, vole. To by byla možná i pentle, vole. By mu to vypíchl, by mu tam hrábnul. Pojďte, pojďte! Akorát by nenašli ten puntík, vole, paž není nasypanej vápno. No. Jsi poslal jsem to pojď, já jsem to pak zapomněl Vojtovi říct, já jsem spěchal do hospody na ten vejpik, vole. A bum! To je daleko. Jany, běž proti balonu! Ty vole, prky, ty vole, to je... Pane, se to děkujeme. Pěkně. Ty králové! Ale to je... Vůbec nešel na balón, ty vole! Vůbec! Tohle bylo dobrý, ne? To jsem přesně viděl, Vojta, jak si to píchne a říkám, ten jsem ale jako kráva, ty vole. Ten fakt nebrzdil, no. Pěkný, Chodka, pěkný! Tak se taky hádal, no. No, mám trošku vyskočil. Dva, na toho golmana, přitáhni to na něj, tam je sám. Pojď, teď se mi tak líbil, ty vole, tam to najde, nebo jak mluvě dělá. Pojď, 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 pojď. Vávadí tam!
tohle síní otravná, co to je za klipa? 42, tak jak můžou 43 rád. Hm? No. Bude 43, bude 44, za chvíli asi. No, tak oni jako zatím toho moc nemají, vole. Tam dali to upráskaný vola. Šinku, ne? Co on tam musel být dřív, ty vole? No, musel. Vole. Ten nějaký dneska nemá, vím? Pojďte proti, proti někdo! Takový pěkný balon, ty vole. Třeba nastavuje, viď? Už nemají čtvrtýho asistenta, že by ukázal, vole, plus tři, vole. O, vočongu, vole, ty jsou na piču. Co to se kvůl, vole? To tam se kvůl. Ještě jedno, ale zvátka, ještě jedno. Co je? Ještě píká. Ještě teď je píká. Tak, a to bylo konečné. No, ale já to jen. Jdeš, jo? No, já jsem to už řeknu. Takhle. No, to je oči prostě, jo. Co jsi dělal, Pepí? Když tady bude, tak si vyzkoušet.
Jako musí vytočit, když jsou pět sutů, aby řekli, půl to poslední je dobrý. Můžeš to udělat nějaký ty? Mám to, a mám ti jenom míst. To vyříznu z kamínu. Mám starý. To jsou slovní, jo. No mám. To jsou slovní, to je tady je slabá drubička. To nějak se musel naletovat a... Tam to je volé, tam to je vzní. Všude samý lidi, vej. To je ten vzní. Já mám vzní. Já mám vzní. Já mám vzní. Já mám vzní. To je potravinářské. To je vzní tak jinak. Má tam teda jedna. Ale, kucí jo, kdo má vás? Někdo má větě a pušťan teda. Já už jsem to pustil. Pro jistotu. Nevíte přesně, jak tady víš právě, tak mají hovno, vole, nemají posyp. Protože řeknu, jeden je měkej, druhý je tvrdý, vole, no, píč, jak je tvrdý, no, co, jako to bylo. Oni to neumí nafoknout vůbec. Asi pustím tam tři atmosféry, kurva, je to duní, vole, do píče, o ty řepy, vole. Ale nikdo nemá. Ty vole. Já jsem myslel, že poběží po tom hřiště, vole. Ty, ale dostalo se. Jo, jo. No, on je chytrý. No, nevím, ty vole. On srdka uzvaná. On se včera krásně vyspal na tý chatě. Bylo ticho. Hele, ty máš souseda. Tak jde na školky zahrát se. Jo, jsem potkával, když jsem šel sem. To mě je. To jde s Rozmarovou. S kým tam je? S Rozmarovou. Jo, to je Alena, vej. No, vej. To je lidí na jednou, vej. Čau, strejdo. Čau, strejdo. Byl dobře? Já to hlavečko Vojta. Čistě jdu pryč. Máme. Kde Kubás? Bylo tělíčko, ty vole. Vytlačil, ty vole, za tu lajnu, ty vole. Tady máš pít, prosím, že máš ruce. Čau, Maro.
Čau, Máro. Já jsem byl, já říkám, že tak já jsem šel domů, a pak jsem mi to takhle říkal, ty vlastně. Čau, ahoj. Jsem měl s Márou. Ty se máš, ty vám se pěšky. Já už se taky pak do toho kopce nahoru domů pěšky. Ale pamatuju si, že Mára mi chtěl být tady. Mluvil jsi na mě něco, co jsi říkal? No, aha. Golmár! Tak, Máru. Dobře. Ty vole, ahoj, na kop, ty vole, prdele. Jako tam. Pojď ve. To je pau nějaký, díko, jako je. Ono přistrčil. Prosím, Pejda? Prosím, maso. Můžu zahodit, vole. Ale tak je hodnej, podívej, já jsem čekal jenom reakci. Přiš na mě někdo, dobře, zavý! Ne, to volání nebudu jí dát! Jsi dolejnej, kurva! Může, pojď. Aha, ty vole, ty člověk, ty vole, zasekne, ty vole. Nemaj tady. Ženej? Jo, děkuji. To není, ale ty vole, co se stavuješ? Kuba, Kuba, Kubo! Aj do nohy, vole. Masí, pojď mi, ale můj. Jo, to je moc, ty vole, Kuba, jak to si... Má akorát, ty vole. Už si to neukopne, vole. Jumí. Ne, to jsi daleko. Ty vole. Zajany! Pojď, Kuba! Čau, Máro. Pojď to běž, tam dušku nepěděl. Ty vole, taky bych si znal. Takže ti psal, ne? Ale to jsi mi bolesti, jak jsi mi spal. Padu, jsem si dal. Prával, k tomu padalem. No super, kulta. Čeče. Ty spal se slyšku. Ale to je, to je. Tak ne, nečkej do toho, tak si to takhle jenom opřím, to tam. Kolik jsme jeli domů? Já nevím. Otík už byl doma autobusem, takže ten musí být tak... O, ne, ještě na 12. Ale já jsem přijel na na radnici tak 11, 10. Já mám na hokej, když jsem přijel, tak chtěl jsem si dát jedno. Já jsem vezl kůču domů a byl tam poslední kozel a už platil. Ale říkám, jo, tak to stínu jedno, vrátil jsem se od kůči a už tam byl ten, ale sám. Už jsem ani nevystupoval, tak to nemá smysl.
A bylo kolik? 11, 10, 11, 15 max. No, ale jo, jel včera Jeep asi 11.6 nebo 11.7. Třeba, že se šel Lubomír, úplně ne, to je určitě asi jde. Říkám, ale tak se klidně vyčtějí někdo vysvětlo. Já jsem to pamatuju, protože tak pýpal, couval. A říkám, to je kdo tady kutá, ty vole, on nechcou vás. Teď pěkně, no. Sám dával. Dobrá, no, ne, dobrá, no. Odrazil si to k němu, jakoby, víš? No, skoro do prázdný, no. No, skoro do prázdný. Měl to jednoduchý, byl na malém vápně, vole, no, to, ty vole. Ale to ne, to bylo špatný, vole. A to musel dobře potičkou tam dával, no? Ty vole. To nás zve pěkně břevínko, ty vole, pěkně bylo. Bylo hezký. Hlavně ty vole, to se nepodělej, protože to je jejich pravidlo. Pokřikni, že? Najlíš, vole, vole. Jde vidět, jo? No, teď nevíš kam vy. Na drou, ty vole! No tak hodíte se, vole! Máme, správně! Máme, správně! Dolou, teď Kenik odkopával balon a on načudil, ty vole. Přesně, ty vole. Ukazuje. A hlavně, já jsem čekal, jak zved ten praporek a on nevěděl, ne, ty vole. A ukáže, co se na druhou, ty vole. Jako králika zezadu, ne, ty vole. To byl faul na Petrovickýho, ty vole. Ale zná. Petrovickýho na kom zezadu, vole. To je už u toho, ty vole. Pojď.
na tréninku kolikrát ty vole se nestačíš divit. Trali jsem ještě chodil, myslím, na to. Já nemám. Asi, to byla anima asi pět, vole. Před první tou sezónu, protože to je jar na jaře. V klidu, pojď Frigo, tahej. To je jaké ne. Joši, to musíte líp přidávat. Dobře, Koňás. No, ale ty vole. To kdyby prošlo, ale. Kde chudě? To smrdělo, vole. To kdyby prošlo, už je tak nazdar. Ty vole, proč to nejde? To jde do piči už, ty vole. Pojďme, Žilina. Pojďme, Žilina. Ty vole. Z Marcel! Kde Marcel, ty vole, tam se. Žilina nebo Dylina, vole. Pojďme, Žilina. No, ale teď páš. No, to nemá rád. To nemá rád. To je vrata. Je vrata. Hele. Ale. Se domáru. Tady máš tři fleky, když to. A tady vedle rádi je taky volno. Můžeš jít na tři další domů. To si řekl vedle rádi, jo? Ty vole, Zdenda. Dej ty, dobře, Fox. Tak tady vedle rádi. Dobře, dobře. Dobře, horkej brambor. Kurva. Když jsi říkal do strany, tak by si asi měl problém nevšich s tím, vole. Tak je divně, mě nepění, vole. Má se bude docházet. Zakrdlejte mi tam někdo, ať mám pír. Pidora, vole. To zase nemusím takhle. Ty zase jdeš užičovat. To není moc krásná. To prej na pění a nic jim nemusíš prdlat, vole. To stačí jenom ponořit, vole. Je, to zase byl komentář na tom videu, to je prdělej. Tak to nevím, jestli bude chudná dobrý. Pojďme do třetího. Dobrá, no, to pro mě čtaš jako... To máš skoro spodky, ty vole, to nevím. No, jenom bílej, vole. Tak to bylo takový natečování, no. Já to viděl, ty vole. Uměl černý spůlky, vole, dům a pod dřevnou, těkně, tím bom. Ale to byly bomby. Milo, nebo... Milo, Milouši, Milouši. Mám tam někde Oliho? Oli je tam někde? Oli. Někde běhá, vole. To je Oli. Oli, ještě mnoho lat si Matěj, vole, aspoň teď. Bílej. No, v první poli. Kde dostává čočky? Proto je ostříhanej, viď? Aby nefoukalo. Oni nám poslali dopis, že jak mají být ostříhaný, že se jima záci vzali, ne? To je jasný, ne? Mají ten, dotáhli do města, tam mají kadeřnice praxi. No, tak ty už kvůli pěkně. A jedem. Počkej, on je jako na vojenské škole, ne? No, to myslím, že budu jako... To je na vojně, ne? Jako by to bylo, ne? No, má to takový... Už asi nebylo. Dobře ho poslali. Hele, mě tak nechtěli. Hele! Hele! Jo! Pojď ještě, pojď. Pojď ještě. Ty vole. Já jsem tam dělá, tady mu moc jich chtěl, ale oni mě nechtěli prostě, no. No tak, tak má to takový, mají moje posilovačky, jak si mě dostávají. Ale mají učení. Čau. Takže se na mé učení a když mají jakoby praxi, takže makají. No, tak si můžeme přizpůsobit čau, ne? Co, princezna, dá si mě, když pak mají to ne. Ale nebo to, jak jsi na tom psychicky, musíš něco zkousnout, víš taky. Jako by nemyslím tu pravou, ale myslím v úzovkách, prostě. No, jo, ne, tady to musíš, ale musíš, ty vole. Tam právě musíš něco zkousnout, no. Musíš, tomu jako ublíží, jo. Ne, ublíží mu to. Říká, že už dává 28 funtů za sebou. Ublíží mu to, jo, ne. Ty vole, 28.
To je dobrý, já... 10, vole, aby ho dávali do minuty 64, vole. Zavi! Tak, ale když se kousnu, tak jich dám 30. Když nám bylo... Ráno, vole, když... Já jich dám i 77, vole. I s tím baťohem, vole. No, 52, ale tu navolím... Počkej, Franto. Každý ráno, když jdu práci. Počkej. Když to děláš každý den, jak říkáš, nebo takhle okéřu, nebo jestli, že to nikdy nedělá. Ne, nehorší ty vole, ty matrice, no, tak to je to... Oni jdou k nám, vole, na to, na fyzický. A oni neudělají fyzický. Oni udělají kliky, vole, oni mě neudělají. A udělají se vylehy, vole, neudělají, vole. Neudělají, ty neudělají skliby, vole. Ty uděláš 50 kliků, tak to chce udělat. Tak to dopěl, chce udělat. To dopěl, ani ty, vole. Tak to neudělám. Třeba 70 na zátar. No, teď jo. Vypilo jsme pivek. No, protože tě odráží pupek nahoru, vole. Ty čurák. Každý ráno jsem šel do práce před 10. To je to se mnou gymnasta, ty vole. Dneska já minu fakt. To je jasný, ne? Já jsem cvičil aktivně, tak jsem jich udělal tak 50 a to jsem byl, jako to jsem cvičil. Teď jich udělám tak 50. Dělal jsem jich víc jak brácha, dělali jsme to ještě, když byl díla se Segrou. To je rok zpátky. Je rok zpátky, vole. Rok, no. Se prostě kouří. Hej, hej! Stane za rok. Proč jim dělá fotbal, kuba? Akorát jsem pak nemohl dýchat, no. Pedu samé, pedu. Pak jsem se klepal jak ratlik, vole. Furt budu u něj! Ty vole, buď u něj, ti říkám! Jo, dobrý, díky! Díky, díky, už jsme měli, ty vole! Kube, to už máš děti, ne? To se začíná, ty vole! Tam s tou vrlou! Tady furt co vrát, ty vole! Já jsem si to... No, chtěl si teplý, když to dělal těch kliků, vole! Čurna, 70! No, fakt jsem ho udělal. Před rokem. Taky pět včera. Já dělal to krásný výkop, ale to tam měli první týden. Dobře, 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 pojď, pojď to! No, ne, ale škoda, škoda! Ale to tam měli první týden a skoro nic nedělali. Měli hodně uklidu a to. Měli na víkend domů, všichni. Pondělí se jim vrátili, že to neba. Koňás, nehraj si s tím tady. Škoda, škoda, škoda Štajn, škoda. Tohle nejspaň bylo, to si myslím pomůžu, to bylo jak škoda. Já to myslel dobře. No, nebo si koukat na to. Štajn má volno, ne, že jo, vnitra. Má no, když má dneska, tak má i zítra. Tak asi bude na pětku, ne? Určitě. A to dáme boxíček. Ty vole, ještě 25 minut, tak padnou ruce, ty vole. No, děkuji. Aspoň tvoje nebudeš tak rychle ožralý, čurňa. Ale minule jsem byl právě. Minule jsem to právě stihnul i u toho veselé, ty vole. Veselou. No, než se začal, jak jsem si dal tři, viď? Každý poločas dvě, vole. Musí být mě, ale ty vole, ty jsi daleko od něj. Pojďte Jitano! Ale měli někdo proti, ty vole. Ty jsi zákalé, ty vole. Přezavi! To nebyl dlouhý, on měl času, ty vole. Krásný, ale vole. Jakuba. Jo, dá, ty vole, jsme dostali pěkně, ty vole. Ale on... No, ty vole. On by tam šel, ty vole. On to sere úplně prostě. By tam šel, ty vole. Totálně, celý zápas. To je vyměný, ne, ty vole, za někoho jiného, ne. No, vyndá za chvíle, nebo... Prostě se bojí dojít do soku. Něk hovnu tam. To bylo škoda, že tam měl jít, vole, ale šabas. To bylo obal, ale on to nic nebylo. Nebylo, ale jako... No, on si možná blbě vohnul, vole, haxnul, vole. Nemu mi dal to. Záchranku. Chlopcik. Ne, on dal, to mu dal ten mařivra. Ne, on si drží nohu, vole. Nohu. Čo? Dík. Flašky? Já nechci tvrdit. Aha. Já si
ty vlády ulebo, co ten ty vlády, že tam bomba ty vlády. Myslím, že na to vám. No, přemýšlím, že ne. Ano. Bude tady fakt odležel, bude. No, jaký budu ho zavujit, ale boj. Dneska vozíme záky. Ale, správče, vole, sto? S tím parkovním pokryplým, bylo hezda. Vy? Jak jdeš to udělat něco takovýho, vole? Ty to mají narýsovaný přenosporou, vole. Pak zase musí dokutálet, vole. To neřeší moji situaci, vole. No přesně, vole. Ani moji ne, vole. Pro mrzáky to bude tady dole, jako ty jebíčka. To bude dobrý, ale. Dobře, Marty! Ne, výborně, dobře. Dobře. Oh, škoda koníku, jsi sám skoro. Pomalu, Krůďa! Ale to píči, smrdí to smrdí. Ty vole! Samé málem si dal druhý gól! Ty vole, málem si dal gól, ale? Co mu zbývalo? Ne, jako, to by to mělo v tom. A dobře, no, musíš ho podpořit psychicky, víš co? Jo, přesně tak. Nakročí, no. Já kdokoliv by to udělal, tak by to z toho... Potřebuješ se protáhnout, Foxy. Dík. Čili to smrdí. Řezavy! To je dobře, Vojtík si to píš, jo. Hele. Ty vole. To král. Který dělá kliky, malej který, vole, klíká. To je radost pohledět na ten sprint. Když jak je malej, tak to dodává takové úplně jako, víš? Ty vole, když jsou malou lepé za kůl, ty vole, nejde. Ještě vohle nebo hledí, ty vole. Vystřelí. Nevím, ale to hodně malý, jo. Na té kameře to není ani vidět. Já si nechám na toho psa, ty vole, já se tam na ní, jo, to je. Říkám, že nevím. Ale čudra nevím, vole. Přezavej, do přezavej! Taky nevím, kdo to je, vole. Jině, že bych to tam zazoomoval teď, ale ty vole, bych stejně viděl hovno. Tak se něco stane, vole. Holdy, já si tam pauzu, jo? Prý, co to tam točil ten dement? No pozor, až mi ten nedojde, tak přestávám a budu s tou počítat s tebou. Jak mi můj dojde, tak se přiživím k tobě. Pojďme si pro tu penaltu. Dneska penalty nebudou, protože jsem je nenamaloval. Vole, jo! Tohle bylo hezký, ty vole. Ale Kejniku gola. Marty do toho jdem, dotočme na to. Ne, zase hádačka. To nechápu, ty vole, co ty pískal, ty vole. Ty vole. Jsi mouka na hřišti. Ten fakt zůstal jenom stát, ty vole. A... Maru, pojďte vápno. Jo, jo, já vím, že to vypadá blbě, ale já to jsem... Já to sleduju, prosím, já všechno to piju. Přes něj, přes něj! A... To jdeš na čtvrtý, jo. Teď si jdu pro třetí. Já už myslím, že bys měl víc, jak já to bych se styděl, ty vole. Tak to moc nepiješ, no, to je dobrý. Čovaro? Rafa? Eriksson. Malou. Bez faulu, Marcel, bez faulu. Ne, když ty už nehraješ. Já si mluvím. Vyřezavý. Prej. Oni mě povýšili na kameramana. Já jsem koukala už
Popředu hraj! Ale jako by to dobře zase, ale jako akorát to špatně nahrál. On to píchnul moc kolem toho hráče, místo aby mu to jakoby domohli, že? Doufám, že se nebudou pářit. No nevím, asi ne, ty si vidím. Je, kam se to šlápne. Máme my, ale... To byly fauly. Jolo, správně, no. Dobře, ano. Máme, výborně. Absolutně ne. A jsem na té kameře nic neviděl, takže pohodě, vole. To jsem viděl, že jsi dokutali do brány, vole. No to ještě jedno. No, ale se tady pojď podívat na to, ty vole. Jo, ale to je v prdeli. Ty tam replay, ty vole, pojď. No, ty vole, mám už vidět, že se neotočil. Posím, ty vole, píšeš ty, jo. Píči, vole. To víš, jak já rád vím, ty vole. Protože ale už to mám celkem vychytaný, že se můžu i koukat a vím, jak kočet, že to zabírá jako víc, docela dobrou plochu, no, ale... Myslím, že tam je Marek Mára, Mára, teď vím, kdo je dobrý. Kdo je v tom telefonu? Záleží, jak máš tam zabírat. Je jiný, ale... Jsi na lajky na včera, to je? Já mám koukal jsem. To máš ty napsaný kubek, vidíš to, vole. No vidíš to, vole, zase dej, vole. Drž hubu, vole, čo? Zase, vole. Vlastně, já tě s tebou řešti, vole. Já to čo? Přesně, uděláme. Nech si přinést vidličku, vole, propisky je škoda, vole. Už je to bylo. Vlastně, pojď, ale. Jako položil se tam hezky do té hlavičky. Ne, to je dobrý, dobrý to bylo. Říkám, že dobrý, fakt se tam chce. Kdyby si to povedlo, hezky to by to bylo. Hezky, no, pojďte. On se do toho fakt položil do té rybičky. Rybičko, hezky, hezky by to udělal, no, by to bylo. Ty ryby to šlo do strany někam, vole. Kaj, ale, pojď to. To je dlouhý, to jo. Ale hezky, kluci, pojďte ještě, dobré. Jenom chci stavu, jak jsme jako na úměru, jak jsme neřešili, tak nechtěl, aby zvolil se stavek a hlavu. A to bylo. Pojďte já s nima. Pojď ještě. Pojď same, pojď. Co tam dělají ty hlavoři, ty vole, ty vole. Pejda, ty vole, co dělaj? A ty jako v pohodě, jo? Na kraně serem. Jo, já měl ale... Pojďte, ale ještě! Hele, máte cít pro klobásu. Máš tam liberečák pro mě, vole? Ty, to jo. Ale šunáš, kaličku, nevadí. Pojďte se dohodnout! Hele, máte si pro klobásu, povinně to. No, jsem to říkal. Já musím to už nenávodit. Ale jo, Vašku, na to jsme zpracovali líp, ty vole. Zprčdele. No, vlastně. To bylo svoje. Na piču. Vlastně na piču. Na Pikachu. To bylo slušně. Na Pikachu. Na Pikachu. Tak, jak jsme na ten čas. No.
To ti přijde, mě to tady neutíká vůbec, ty vole. No pič, já tady furt koukám na tu časomíru, ty vole, to je prdele, ty vole. Pau! Hej! No a má piče, vole, koleno, ne, vole. Ne, já jsem zavřel ty dveře, kurva. No, tam? No, ale, nechuj tam ty vole. Takový mrzák jako já. Promiň, ty vole, tam musí dojít, vole. No, ale... Někde, když se přijde, to jsme dále. To pan Nikon točíš to. Ne, to točím jak ten slávista se simuluje, ty vole. Prdeli, ty vole. Aby si zase neupadl, prej. To by bylo dobrý, no, ty vole, co jsi někde rozplácoval v těch berlích, ty vole. To by bylo dobrý na hřiště do Tavičky, ale už to bylo to náměstí. A tam myslím, že nebylo. Tam byl pan Nestrůda na druhé dveře. Tak já jsem se dostal k Rastě domů. Já jsem se dostal domů. Už to máme vyšlo, vole. Takže za to může pan Nest. No jasně, protože u druhé dveře, já jsem se dostal k dole. Jsem se dostal, vole, tady to obočí, vole. Takže kdyby mě otevřel, tak co jako, tak si nic nedělí, vole. Vole, co mi, vole. Ty vole! Karta! Zvedanu tam ve mě. Psat, ty vole. Jste taky měli dvojit dvojku na šíle. No, ale měli všichni na sebe. Já se tě nebo zvedl ani hodil, co já to návrhl, jak ten co se schopálem s tebou, ty vole. Já tě zvedal, ty vole. Málo, špatně. Víš tam, no, Matěj, šup, šup. Kde tam letěl, vole? Ale víš co, dali toho do postele, kde jsem musel. S přehledem, mám to tam, mám to tam, všechno. A když jsem začal lauš, můžeme jít. Já jsem to hlavně, když bude krev, tady to čvíč, co jsem si jít. A já, jak jsem tě očistil, ten toaleťák, do píči, kde je voda, vole, jak jsem spláchnul, vole, namočil jsem ten toaleťák, vole. Pryč, pryč, tak a pryč. Bum. Ty vole, kung fu panda. Dobře, klid! Bachy! Buchy, ale jak můžete jít, vole? Ne, pojď, teda Kubo, škoda. No, ty, tak už to nedá rozhledat, ne? Ještě ty vláky vydělné, ty vláš. Už nemůže to fakt takhle to. Tak já už se jdu více, tak nemůžu do filmu. Pojďte, pojďte! Chceš vůbec hrát malý kus, ty vole, se ty dobré mě, vole. Aťo, zaber, kurva! Řekeny! Dobře, samé! Dobře to vyštíš, dobře to vyštíš, to víš, že jo, to neostane jiný. No, tam už bylo dobrý, tam Kenny čel jsem do toho souboje, vole, že do něj vyskočil jsem, že jo, no, strčil vlastně. Nej, vole. To vole, kabel, vole, do piče, pamatej se. To bylo asi to nejmenší, co se tady dneska řeklo. Pojďme! Všichni ven! Ty zdraví! No, jako... Ono tam šlo nebezpečně. No, no. On skákal, už to bylo... Ještě to možná by to šlo vedle, nebo na tyčku, no. Matěj! Matěj! Vypadni ho tam tak! Na zábradlí! Škoda, škoda, škoda! Pojďte, pojďte hned, ano, hned napadáme. Dobře, Kubás, pojďte hned, pojďte hned s nima. Dobře, Kuňás, dobře. Nic, že to sítí, vole. Ale to už umlátíme těch 9 minut, nebo 8, vole. Či, pojďte s nima, pojďte s nima. Pojďte s nima, pojďte s nima. No. Dobře, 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 dobře. Auty, auty, auty. Času dost. Ten se stihne, vole, kameraman napíjde piče zase. Hey!
Pojezdej, kde on stojí jako pomezní, ty vole. Vůbec není na úrovni, ty vole. Tady máš pivo. Pojďte s týma, pojďte s týma. Takže jsou na vápu? Jany! Já jsem to vytáhli to ven. Kdyby běžel, tak se tam měl. Mu to tam dával krásně do prdele. A předtím tady řve, když je 6 metrů v offsideu, ty vole. A ty když může běžet, ty vole, tak se nastaví, ty vole. Mohl klidně běžet krásně. Já vidíš, já jsem to nenatočil. Mám to záběr furt na kasu, vole. Neuděláš nic, no, to je prostě. Droši, klídek, klídek! Do Glorie vás pozorujem, pohodě. No, myslím, že tam pindeli, že nemáme roušky, ty vole, a já. Cože, ona, to je uzavřený prostor, a já, jako bordel, jo, to potrali, ne, ty vole. Jako bych jsem přišel s rouškou, ty vole. A to pindal. Jo, včera, jo? Bordel mama, vole. No, tak jako v klidu, pustila nás, no, kam, ty vole, to jako. Ale ostatní tam byly v rouškách, jo? No, nebyly, ne, vole, to je asi jasný, ne, ty vole. By mě možná pak překvapila s tou rouškou na tom pokoji, vole. Rouška s tou vyřízlou díru, vole, na kondom, ty vole. Rouška s krajkou. Dobře! Dobře! To bylo pěkný. To bylo krásný telíčko, ty vole. Nádherný tělo mu tam dal, vole. Žádný faul, nic, ty jo. Prostě tělo jenom. Nazdar, ty vole. Velký odpad, vole. Tuše, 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 tuše. No, 4 minuty. Za chvíli konec, vole. No, ale nebo jo, pomoušku, vole, pomoušku. 3 minuty, pak to skončí, tak to natočíš, že to dá. A přijdeš vždycky. Musí natočit až odsledu. No, musí. Aby se nám dodali něco, to jsem si učinil. Byl pozdě, byl pozdě, vole. No, to je dobře na vrátku. Ne, králiček! Dobře, jdem! To byl pěkný, vole. To by mu dosadlo pěkně, ty vole. Já mám místo šibeníčků. Ten nevypáčil. Stej goly. Vole. Stej goly. S tím levasem, ty vole, proti Valtýřovu, ty vole. Je pak se zbavil tu také v tradici, co to bylo skvělé. Na tom bude, co mě, moří hřib, bude. Čtyři doly. Na ty čtyčka, tyčka, tyčka, tak hop, gol, ty vole. A šití, prosím, až prdel, ne? Ne, za sebou. Ne, dvakrát trefil za sebou tyčku. Po třetí už to letělo normálně do hry, jakoby, no. A tomu taky nevěřil, no. Prý, že to nezopakuješ, vole, mrte úplně to samý, ty krávo. Už máte! Nemáte! Ty vole, hoši! Můžeš mít. Hadi mrška, ty vole. Hlavy! Pojď vem! Tak, výborně, Kolínko, Kuba. Pojď vej to, pojď! Pošel jo! Ty vole, proč taky je dloubák? No, že, Kudo? Ne, měl mu to dát po zemi, ty vole. To je bocas, ty vole. Chtěl po zemi, no. To je bocas, ty vole.
On mu dá ale takovou svíci, ty vole, to je... Je buba, jste ještě mu to usetne, ty vole. Mimi. Pardon. Točíme se, pojďte rád ještě. No jasně no. Kuba, buď tady, Kuba, buď tady. Tam je ten tlustřel vzáru, to musíš upnit. Tady se vrátí. Kuba, buď dopředu, se nevracej. Kuba, buď na půlce, pojď dopředu. Běž na půlku, se na to. Ještě utečeš jednou. On už na to právě sere, vole. Tam je v offside ten klub, ty vole. Oh, to bylo to mlasklo, ty králo. No, to bylo dobrý. To bylo dobrý. Tak, tady máš, lebo pasák. Co děláš, ten mohl prostě nefotovat, ten nejsem bol. Ty vole. Hele, daj ty vole! Ooooooo! Oh, Dinko? Jo, děkujeme. Já nevím, prostě máš, protože máš levačce, vole. Musíš levačko otevřít. Zahoď to, Miminko, zahoď to. Padlo žádný. Vás se ne, vole. Já! Brž ty! Jo? No ty kráso. Dobře jsi to jistil za mě. Ale fakt dobře jistil. No jak věděl, že to nemá, vej, tak se jenom podíval. Dobře jistil. Martias, Tomáš veřejný kostum do toho. To je koš normálně, jo? Takže je to jedno, vy? Tyba, to pálí. Pálí. Jo, ty pálí. Taková jedný pálová. Ten to pálí by nemá rád, yeah. Takhle pálí. No jasně, no. No, poslední růžek, pánové, a viděl bych to nakonec, ne? Dáme si poslední růžek, pánové. Pades, jo, pades, jo. Pane Pades. Pane Pades. Pane Pades. Pane Pades, dáme si poslední růžek, jo, a určitě. A to bylo dobré, jo, ty vole, ruce, ty vole. Ne. Konečná. Oh, nebyli. Nebyli, hráli. Ale byl vsaď! A byly dva bráni a všechno brankaře, vole! Tohle by VAR rozsekal. To nebyl gól, vole! Tohle byl offside, ty vole. To bylo offside jak prase, hošu, vole. Ať, nepíš ho ani, nepíš ho. Víče, to uznávat, chudák, vole. Tohle byl offside, no. To byl offside jasný, vole. To byly ještě dva. A bráně, vole, přímo. Takhle se nedá na fotbal přeci, chlapi. No to bys nesměl mít na léně, vole. Jo! Zeroši! Jo, Kuba vydával gola, jo. Hm? Tam tudy půjdou. Odejď ven tam tak. Ale nech toho kluka furt žít taky, ty vole. Ne, já jdu, co ty jsi vyhrál očičku. V tom bole. Ne, vůbec šlo to úplně na toho bole ruce, že no. Na jedno. To není dobrý.
Ne, já si tě budu. Já si tě fakt nebudu. No nazdaj. Ahoj. Čau. Se chodí takhle jako na fotbal po fotbale, jo? Na fotbal po fotbale. Já jsem to slyšela k nám. No jak to dopadlo? Vyhráli jsme to. No samozřejmě jsme vyhráli. Nevrátíš mi? Vrátíš mi, Stelinko. Kam? Když káš na hní, tak posloužíme. Víme, jak to střížíme. Teď už nemáme chodče ještě, co teda? Víme za to kafe, jo? Dobře, všechno je zdokumentované. Můžeme podpořit toho Ivoška, že se vláčíme na pedál.